Ahoj všichni, tady jsem Lasy Sitman a vítám vás u dalšího dílu ze SimCity 3000, no přesně tak, Lama doporučuje, nechceme Lamu a jdeme pokračovat dál naším rozšiřování města E-City. Economical best city on the road. Maybe, jenom maybe, zatím. Takže, opět jsme tady nějakou dobu nebyli. Takže uděláme takový drobný průzkum, jestli všechno běží tak, jak má. A protože asi jo, všichni jsou ve městě šťastní, tak to má vypadat. Přísahám, byli jsme oživeni, křičel místní Sim, zatímco jej odváděli do psychiatrické léčebny. Se omlouvám, to bude moje chyba, zastavil čas. Takže, jak to vypadá s financema? 1177, máme teď vysokou poptávku po rezidenčních zónách, takže v tomhle případě já bych možná zkusil to, co jsme udělali minule, že jsme sem dali ty, jak se jim přesně nedává, hustě obydlený zóny, ano. High density. Density. Technický poradce, někdo příliš daleko od vody? Oh. Here we go again. Hups. Co asi nepovedlo. To je to, jak jsme tady upravovali ten terén asi. Já si na to musím dávat bacha, protože mě to vůbec nedochází, že? Když já hrábnu na terén, tak pod tímto potrubí můžu přerušit. Next gen. Tady to máme taky nějaký flow, ale to mně přijde, že spíš už to trochu nezvládá možná. Zkusíme to dotáhnout sem, tady to objedneme se, tady sem. Tak, a k té vodě vzadu, tady, jsme mohli vytvořit další rezidenční zóny. Počkej, jsme dát pryč to elektrické vedení, doufám, že to tady nepřeruší úplně jako tok elektrické energie, to bych to opravdu nerad. Tak. Takže co máme silnici. Nebo... Nebude... O, už to vypadlo. OK. Nakolik to vyjde na 800? Holy šmoly. Už by se vyplatilo tohleto urovnat tady tu silnici. Aby to se mohlo dolítnout, ne? A je zajímavý, že ty velký budovy si nestěžují, že se stěžují jenom ty zahrádky. Na co je vám na zahradě elektřina? Na sekání trávy? Maybe. Ups. Tak dobře no, tak já to teda dotáhnu. Teď už by to mělo být v pohodě. Teď už je to v pohodě, dobře. Jo, tady to bude dobrý. Tady to bude fakt dobrý. Možná, že vyrovnáme i tady tu část, tady je to úplně zbytečný. Několik nás to vyjde, jo, to je. To je úplně v pohodě. Tak. A tady to teda rozbijem. Bude to vyrovnat, když je to takhle blízko? Jo, bude. Rádička. A propojíme. A tady, no... No, půjdeme tady tudy, protože tady už jsme jako využili ten prostor. Prakticky. Kolik potřebujeme? Raz, dva, tři, čtyři, že jo? Ups, takže ještě tady ten kousek budeme muset upravit. Budu chtít potáhnout tady tudy. Takže samozřejmě, že budu chtít potáhnout tady tudy. Ups, a došly opět finance, taková klasika. Už od těch posledních dílů. Finance! Dopravní kolaps, ajejejejejej, to není dobrý. Čtěte můj názor. To asi rád přečtu. Počkat. Jo, to je zase ta chlapoženská. Už jsme dostali peníze, tak zpomalíme čas.
Čtěte můj názor, obstarejte městu knihovnu. Jsem hluboce znepokojen. Simové ve městě Essity tak zoufale touží po nějakém čtení, že chodí do koupelny podstatně častěji, jen aby si přečetli alespoň nápisy na zdech. Do koupelny? Víte si někdo v koupelně? Napište do komentář. Zastavte toto šílenství. Každý sim musí jíst, musí dýchat a musí taky číst. Šmáranice po stěnách to nemohou nahradit. Potřebují knihy. Velmi doporučuji postavit knihovny ve snadno přístupných částech města. Ve snadno přístupných částech města. Dopravní kolaps. No. Uvidíme. Město, které investuje do knihoven, se stává uznávaným městem a myslí tím na budoucnost. Knihovny ve městě pomůžou získat špičkové technologie a čistý průmysl. Fakt? To bychom asi měli. To bychom jakože asi fakt měli. Já chci čistý průmysl. Jo, tady je dopravní kolaps. Hups! Hupsi dupsi! Oh my god. Jo, no, tady je jenom ta jediná přípojka. Ale mohli by jezdit z druhé strany. Chlapce. Tady je to trochu brutus, no. Pomůžeme tomu, když tady uděláme křižovatku, třeba tady odsaď sem dolů. My jsme mohli, ne? My jsme asi mohli. My jsme asi mohli. Tak jo, dáme knihovny. Knihovna, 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 památky. Památky nechce. Dostat změnit zatím. Knihovna. Kam ji dáme? Dnes nás nepřijde. No, tak to nevím. To by mohlo být klidně někde tady. Aby to bylo nějak tak... Hele, mohli bychom jí plesknout sem. A kolem ní natáhnout tu silnici. Tak. I nahoru. Jsme teda uvolnili ten provoz trochu. Ty vole, tak tady to není ale úplně nejlepší. Tady to bude trochu problém. Já se zdají ucpaný. Teď čeká, až někdo přejde přes přechod. Ale my to tady budeme muset vyrovnat. Celý to tady budeme muset vyrovnat. Takhle, bum. Bum. Tada, nová silnice. Tam jste spokojený. Doufám v to. Ups, teď se nám to všechno představuje. To se mi nelíbí. To se mi nelíbí, to se mi vůbec nelíbí. Někde příliš daleko od vody. Už zase. Ah, sakra. Damn it. Ale přijde mi, že to, že už... Už tam nestačí tata. Já trošičku zainvestuju do těch vodních věží. Oni sice jako nedávají tolik, ale... Jak potřeba nahoru. Jak to udělám? Takhle. Ale zase se bojím, aby to ono. Já jako město preferenčně budu rozšiřovat tady na tu stranu. Takže když to lupneme tady někam k těm baráčkům dozadu. Mě to teoreticky nikomu nemuselo vadit. Jakože doopravdy nikomu. Tady jsem. Elektrické vedení tady vypadá dost děsivě. Tak, paráda. Pecička. Vám píšou, školství dosáhlo vysoké úrovně. No tak jsem rád. To potěší každého starostu. Oh my god. Teď je vysoká poptávka po rezidenčkách. To jdeme toho zneužít. Kolik máme peněz? Oh, 136. Ups. Znamenitý vodní systém. No tak jistě. To buduju já, že? Pozor. Tady bude ústovka, když na ní dostaneme peníze. I když možná bychom mohli trochu zainvestovat, vzít se nějakou půjčku. Vyhledněte ze kteréhokoliv okna ve městě, starosto si ty jmene, a uvidíte zamrzlou krajinu. To není sníh, to jsou odstavená
vystydlá a zablokovaná auta bez šťávy. Vypadá to, jako by se celé město bylo jedno zablokované auto s nasupeným řidičem, chystajícím se proklínat celý svět. Dovolte mi vystoupit z této mizérie, prostě v té autobusové zastávky. A my už je máme odemknutý? Je toho tolik krásného v našem městě, ale nebudeme mít možnost z těchto krás radovat, dokud nebude moci vystoupit z aut a užívat si života. Zakněte ve naše ulice, zdravím rozum, vypustte na město nějaké autobusy. Jo, oni už jsou odemknutý. Metro je odemknutý. Metro bych rád. Mám rád metro. Kolik stojí metro? Oh my god. Metro je fajn. Metro je cool. Metro je awesome. Mám odemknutý metro. Metro time. IP Pavlova. Potřebujeme ale peníze nejdřív. Tyhle ty budovy se mi moc nelíbí, tyhle ty. Jsou takový, takový jako je. Já chci čistý průmysl. Dodávka energie je dostatečná. No ještě či tak. To bude už tak 50-50. Rok 1911, to je docela dobrý. Tak chvíli počkáme, tak počkáme. Třeba máme školy a univerzity. Ale teď jsem postavil knihovnu. A už tak nám ta knihovna žere neuvěřitelný peníze. Jak kolik? Dobře, no tak. OK. Doporučení pro zemědělské zóny. Víte, že byste mohl podpořit růst zemědělských plodin? Opravdu můžete. Když vytvoříte dostatečně velkou plochu průmyslové zóny s nízkou hustotou, kapitálová hodnota půdy je ještě dostatečně nízká, aby se taková kolonie vytvořila. Oh. Jenže my kdykoliv jsme to jako dělali, tak se to vždycky nějak se to rozbilo potom. já teda nevím, jak by to tam vlastně, počkej, vlastně podzemí, to jsou vrstvy, já bych potřeboval, že jo, mapu, je to tak, mapu, tyva, ale to město skvétá, přátelé, tyva, já jsem myslel, že to jako bude fakt špatný, ale ve skutečnosti se nám to fakt povedlo, asi nejlíp, tohle je asi nejlíp udělané město v SimCity 3000, zatím, jako to se týče ekonomiky a takhle a funkčnosti nějaký. Paráda. No. Já mám strašně vysokou poptávku po průmyslu, takže já to hned rozjedu, jak nám naskočí nějaký peníze. Jo. To je hustota osídlení. Mapa zásobování energie v pořádku. No, to jsou ty plameňáci, to nejjemný. Mapa ceny pozemků. Jasný, už to vidím, už to vidím. Jo, jo, jo. No takže teoreticky by se to dali dál od toho města, dali bychom to někam sem, třeba. Ty farmy, takže by to teoreticky mohlo vyrůst. Oh, dostali jsme peníze. Tak to já jsem to opravdu velmi rád. Tak jo, tak jdeme udělat asi ten průmysl. Průmysl, průmysl, průmysl. Jo, tady je ta blbá hora, co? No, potom já bych rád jako časem udělal dálnici, která by vedla, jo, i skrz ten průmysl, aby se tam jednodušic mohly dostávat. Já doufám, že by byla využívaná. Navrhuji útulku pro bezdomovce. Útulku pro bezdomovce. Starouči, mám sen za nápad. Útulky pro bezdomovce. To určitě zvedne náladu všem simům, co zůstali na dlažbě. Už je vidím. Tobě to určitě zvedne o budování oblíbenosti, jak se budou vlastně přesně. Dosáhne bezpečné výště a naše skupině. Tím pádem vyklidí ulice po výroční skateboardový festival. Řekněme si to na rovinu. Přeskakovat přes chudáky si mi nejí co... OK. Útulky pro bezdomovce je jen jeden z mnoha vynikajících nápadů nedoceněné mládeže našeho města. Aby jsme mohli. To není byl ten nápad. Že bych nerád tebe někoho zabili. Na první kolo vystavení se nabídky vystavuje věznice s ostrahou, mi tady furt vyskakuje. Tady do první kolo, rozpočet souladu s náklady, metro je dostupné, rozpočet souladu. Metro je fajn.
Metro je fajn. Co nám k tomu řekne tady pan Mou? Metro je dostupné. Metro je ten nejlepší vynález od doby žulíkávec ze sírových oplatků. Vím, že to v mnohem usnadní mou práci, to se můžete vsadit, pokud budou zastávky blízko rušných křižovatek a trasy spojí různé zóny, bude se simové jezdit metrem okamžitě. Mezi vámi, mnou a turniketem sázím se, že když postavíme metro, nebudou už žádné problémy s dopravou. Já vím, no. Proto jsem ho chtěl postavit. Skvělý vynález. Jenom ta cena. Tak jo, já asi rozšířím tady v této části ten průmysl. Tady je to takový jako celkem nevinný. No a potom tady uděláme nějakou metro zastávku a natáhneme nějakou část metra, jenom prostě jedna, max dvě zastávky prostě. Nemůžeme to úplně rozjíždět ještě naplno. Ale chtěl by to tady nějak vyrovnat, no. Bude finančně nákladné. Teoreticky jsme mohli tady tu část, takto dolů. A... Oh shit. Takhle. Bude dobrý. Jakou už tam dáváme? Tu střední? Myslím, že tu střední, že jo? Počkej. A je to tady taky 4x4, ono je to asi jedno. Je, jo. A ještě tady jsou pětkový třeba. 4x5. Tak. Počkej, tady odsaď sem. No jo, ještě kousek vlastně. No ne? Počkej. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. OK, pohodě. V pohodě. Trochu potrubí. A jo, vejdeme se. Vejdeme se ekonomicky. Sice natěsno, ale vejdeme se. Je to dobrý. Daří se. Metro by bylo fajn, no. Koukáme se. Jenom finančně, jak nám to tady. Jo, takže žádnou půjčku zatím nemáme. To je dobře. Ono to asi jednoho nepřijde, no. Ten průmysl je docela vyzdvěžený, no. Ale furt je dobrý, protože furt jako vyděláváme, to je fakt pecka. Paráda, ten obrat je v pořádku. Hromadní dopravci, vyhledněte ze kteréhokoliv okna ve městě starosta si jmenuje a uvidíte zmrzlou krajinu. Ano, to už jsme tady měli. Farmáři, ano. Na farmáře se určitě dostaneme, já je chci někde tam vzadu, třeba tady na té druhé straně, tady je to takový. Když vlastně, museli bychom potom vyřešit trošičku víc dopravu, no, protože oni tam budou jezdit do práce. Nebo možná tady na druhé straně, že bychom to jako udělali na dvě strany, že na jedné by byl průmysl a takhle na druhé straně toho města by bylo. Taky nezní úplně špatně ve skutečnosti. Není vůbec špatný nápad. Požádám propojení energetických sítí. Spoustu nadměrný, no, ale na to teď finance nejsou, to už radši udělám to metro. Jo, teď tam to nějak padlo. Probarte se Simové, zpátky do města, co blbnete? Tak, dělali jsme nějaký peníze. Takže to bysme mohli dneska rozjet to metro teda. Kolik stojí to dnes? 500! Tak to je to, stojí 500, můžu to dát takhle? Bych na to viděl, to bylo fakt fajn. Já bych to mrsknul někam do prostředka, no, toho města. To jako bude se to rozšiřovat asi tam na tu stranu. No, takže asi někam sem třeba. Jo, asi jo. Tada. A jednu zastávku do toho průmyslu sem, ale to bude takový brutálnější. Vypadá ta zastávečka, hezké, to je opravdu velmi hezké. Oh, metro,
Pecička. Kolik stojí ta jedna? Oh, počkej, vážně? To snad ne. Oh god, oh god, oh god. To nedostavíme. Kráso. A co kdyby se si teda jako půjčili? Půjčíme si? Já myslím, že bychom mohli. Půjčíme si, máme si tady, počkej. Jde. Kolik si půjčíme? Dotáhneme to tam za těch 5000? Já myslím, že jo. Já myslím, že těch 5000 to tam dotáhneme. Jo, ok. Myslím, že to není špatný nápad. A je. Musí být takhle. Je to na šiklo? Je to takhle. Ty krása, to možná nedotáhnu za 5000. To snad ne. Nedotáhnu. 1800 do prkenýho hrady. Tak to bychom možná mohli teoreticky vydržet už. Rajta, krajta. Aj tak rajta. Finanční rezervy jsou na dně, v pohodě. Jsou, to se vsákne. Potřebujeme 1800? Simoleonů, to zvládnem. To zvládnem, oni si počkej, bude metro, budou happy. Budou moci jít do práce. Podávání s odpadem, já myslím, že tam ale ty odpadky nejsou zatím problém, že jo? No, už tam toho je nasypanýho celkem dost, jo. Čekujte to, jo. Oh my god. Že jsme to dali tak daleko od města, jo. Hele, 2000, dobrý, máme. Máme, počkej, zpomalit. Metro, ne, stanice ne. Koleje. Tada, a je to. Naše první. První linka. Yeah, it's so cute. Už jede. Už si to drandí. Ráda. Mělo by to frčet. Mělo by to frčet. Pasažerů za den zatím nula. Zatím nula, ale myslím si, že se to brzo rozjede. Náklad na provoz. Oh my god, it's so beautiful. Ale ta budova vypadá moc hezky. Moc hezky. Nicméně, přátelé, to bude pro tento díl všechno. Já doufám, že se vám další díl z eCity líbil a my se uvidíme zase příště. A do té doby nezapomeňte. Budujte.